56, take 1. To what extent was the Czech economy and the other socialist economies directed from Western trade to the East? Já to můžu ukázat na příkladě Československa. Československo bylo totiž ze všech východoevropských zemí tou zemí, která byla nejvíc orientována na západ. Odhlížím teď od východního Německa, protože to byla část německého hospodářství. A ta reorientace, ta orientace na východ se uskutečnila ve všech zemích, ale v Československu znamenala největší změnu proti předválečnému stavu. Ty ostatní země, jako třeba Maďarsko nebo Jugoslávie, řekněme, byly víc zemědělskými zeměmi. Naproti tomu Československo a především české země byly průmyslové země, které měly velice těsný vztah k západoevropské ekonomii, počínaje Německem samozřejmě, to znamená nejbližším sousedem. A to všechno se naráz změnilo. Muselo se to změnit z hlediska sovětského vedení a z hlediska vedení ostatních komunistických stran, protože bylo třeba vytvořit veliký mocný blok se Sovětským svazem s takovým východním předpolím. Já to ukážu na otázce oceli v Československu, ale myslím, že to je typický příklad. Ocel se chápala v tehdejších hospodářských koncepcích jako vůbec základ průmyslu. I když to už tenkrát začínal být základ historický, že už to pro strojírenství to mělo význam, ale ne pro pozdější elektroniku. Šlo o to tedy v Československu zvětšit výrobu oceli, pro kterou Československo mělo předpoklady a tradici. K tomu ovšem je třeba především koks, uhlí a ruda. A ta orientace na východ směrem k Sovětskému svazu vedla k tomu, že se rozhodlo budovat veliký hutní kombinát na východním Slovensku, prakticky u hranice se Sovětským svazem. To mělo jistě vojensko-strategické důvody a mělo to i jisté hospodářské důvody, protože ruda přicházela ze Sovětského svazu především a koks anebo uhlí z ostravské oblasti a tady bylo možno využít zpětného chodu vagonu. Čili jistá racionalita tady byla, ale nicméně to je kuriózní případ výstavby velkého hutního kombinátu v místě, kde není ani ocel, ani ruda. A pokud je o to množství té oceli a železa, které v Československu se mělo vyrábět, to je taky příklad toho, jak funguje ten centralistický systém. Normálně v tržním hospodářství se nemůže prodávat ocel v nějaké zemi za cenu, která je mnohem vyšší, než je cena, za kterou je možno nakoupit u souseda. Je možno samozřejmě protekcionisticky se ohradit a bránit přílivu japonské oceli do Spojených států, ale to už je určitá deformace tržního hospodářství. Ale ten východní systém, to je prostě světový mistr v protekcionismu. Takže se v Československu začala vyrábět ocel v takové množství a s takovými náklady, že výrobky z té oceli by nebylo možno na světě konkurovat. Jenže nešlo o to je vyvážet do světa, nýbrž do východních zemí. Čili tady je vidět, jak ta představa, že není třeba přihlížet k reálným nákladovým cenovým relacím, jak prostě zdeformovala strukturu hospodářství, samozřejmě podle politických cílů, které to vedení chtělo uplatnit. A ještě jedna snad poznámka. Ta násilná reorientace československé ekonomie a ostatních ekonomií v takovém směru, řekněme, který byl hospodářsky neracionální, bylo možno uskutečnit jenom tím, že se vzala podnikům jejich samostatnost. Samostatné podniky by se takto neorientovaly. Ale když podniky za svoji výrobu neodpovídaly, když se to všechno dělalo z jedné kapsy, tak bylo možné ty věci do hospodářství prosadit. Why are all the basic economic relationships in Soviet-style systems deformed, distorted? To zase souvisí už do značné míry s těmi předchozími otázkami. Vznikla představa, nebo vedení těch komunistických stran mělo představu, že může mít velikou volnost v tom,
co se v tom hospodářství bude dělat pod jeho vedením. Zdálo se, že nejsou skoro žádné hranice pro určení hospodářských čísel. Když se rozhodlo, že půda například se nebude prodávat, že nebude mít žádnou cenu, tak půda skutečně neměla žádnou cenu. A podniky, které se postavily na té půdě, nebyly zatíženy náklady za tu půdu, rentou za tu půdu. Stejně tak, když se rozhodlo, že mzdy se změní tak, že nebudou žádné takzvané hladové mzdy, tak bylo možno prostě platit, jak se rozhodlo. A nebylo jasné, že ty věci není možno do nekonečna dělat, že není možno do nekonečna zcela libovolně, bez ohledu na určité ekonomické relace, věci dělat. V případě chleba, který jsem uváděl, se poznalo za několik měsíců, že to nejde. Ale v případě té oceli, v případě té půdy, v případě výše mezd a v ostatních případech to trvalo mnohem déle. To je ta souvislost, já bych odhadoval, že pro nás v Československu, pro ty lidi, kteří to dělali a kteří tomu věřili nejdřív, to trvalo, řekněme, od takového roku 49 do roku 55-6, to znamená 7-8 let, než se ty souvislosti, aspoň část těch souvislostí poznala a začalo se uvažovat o změnách. What limits does party control of the economy set to reform, and what sort of changes might happen within the system? Myslím, že tato otázka souvisí zase velice úzce s předchozími otázkami. Dokud je třeba v hospodářství prosazovat politické cíle, které jsou z hospodářského hlediska natolik iracionální, jako ty cíle, na které jsem poukázal, do té doby musí být systém řízení centralizovaný, do té doby nemohou být podniky samostatné, do té doby musí strana mít totální kontrolu společnosti a hospodářství. To bylo první období vývoje tohoto systému a těchto zemí, po druhé světové válce, řekněme, které, i když si můžeme myslet o povaze těch cílů, co chceme, jestli byly dobré nebo špatné, to je jiná otázka. Pravda je, že z hlediska mechanismu řízení tyto cíle si vynucovaly centralizaci. Dneska dochází především Sovětský svaz, od kterého všecko záleží ve východní Evropě, k revizi, podle mého názoru, svých zásadních dlouhodobých hospodářských a politických cílů. Já takhle chápu důvody, pro které Gorbačov dělá reformu. Cíle jsou dneska jiné. A jiné cíle, které jsou mnohem racionálnější, které jsou mnohem přiměřenější, řekněme, geoekonomickým a geopolitickým danostem Sovětského svazu a východní Evropy, nevyžadují už tento centralistický systém, který má něco vnucovat, co není přirozené v Sovětském svazu a v těch zemích. Čili revize cílů vede k možnosti revidovat systém. To znamená, hranice pro stranické řízení jsou teď jiné, než byly předtím. Jestli tyhle ty cíle, které dneska oni si představují, že by se podle nich měly vyvíjet, jsou takové, že podniky samostatné je budou sledovat. Není už třeba tohoto centralismu a této stranické kontroly. To znamená, já bych řekl, že tady je možnost modifikace toho systému, určité racionalizace toho systému, změny poměru mezi politickými a ekonomickými cíli. To všechno je dneska vidět v Sovětském svazu a v ostatních zemích. To je všechno v pohybu. Já si myslím, že to, co jsme si představili v Praze v roce 68, se tedy vrátilo tady a že my taky jsme chtěli v té jedné zemi závislé od sovětské hegemonie, jsme chtěli taky měnit cíle, i když jsme se nemohli dotknout těch cílů celého bloku. A my jsme viděli tu souvislost mezi změnou těch cílů a změnou systému. Ta byla možná v rámci nové politiky s novými cíli. Thank you very much. Thank you.